Od začátku května začaly platit nové smlouvy na údržbu zeleně, komunikací a vývoz košů na území celé Líšně. Líšeň je rozdělená do tří okrsků, v sídlišti jsou dva okrsky, dolní sídliště rozdělené tramvajovým tělesem a horní sídliště. V těchto obou okrscích vyhrála firma Pet Group. V území Staré Líšně tam zvítězila firma FCC Group. O stížnostech občanů na údržbu zeleně víme, sledujeme ji od poloviny toho května, kdy se začalo nejvíc občanů ozývat. Tam třeba kousek vedle je vidět veliká tráva, někde je posekaná, někde ne. Určitě to nenechat tak, že ta tráva vymetá, no a vykvete. Syn alergik je a letos prostě se mu to rapidně zhoršilo a věřím tomu, že je to tady tímhle. Zhoršuje se život i pejskařům, kteří údajně nesbírají, protože v té trávě to nenajdou. Tenhle rok jsem si teda všimla změn, že se málo syče trávy, hlavně teď je hodně klíšťat. Takže u dětských hřišť to není posečeno. Dořešujeme některé lokality, především svahy, kde zůstala vysoká tráva. Stížnosti byly také na to, že nedochází k úklidu chodníků ve spojitosti s tím pokosem trávy, takže tam jsme s firmou jednali. Jsme domluveni tak, že opravdu bude probíhat těsné součinnosti a vždy ještě ten den úklid těch jednotlivých chodníků. Harmonogram jednotlivých pokosů zveřejňujeme na webových stránkách v aktualitách. V případě, že lidé byli nespokojení s pokosem, případně s blokovým čištěním, s úklidem jako takovým, můžou se obrátit na mě přímo, buď telefonicky na internetových stránkách naší městské části na mě kontakt, mobilní telefon a nebo e-mailem. Co se týká Staré Líště, tak tam se nám s firmou nedaří domluvit ten postup a dodržování harmonogramu tak, jak máme dojednaný. Bude pravděpodobně nutné uplatnit některé sankce, které nám ta nová smlouva umožňuje uplatnit, abychom firmu donutili k nějakému přesnému plnění těch podmínek, které ze smlouvy plynou.